princeznu, medvěděnstvo, já jsem vám udělala zámek. Pojďte se schovat. Padlo to! Tak třeba sluníčko. Co jo, děti? Jak zacházíme s knížkama? Hezky, opatrně. A slušně. Slušně. A co děláme? Čteme si. Jak se jmenuje? Neználkovi příhody. Neználkovi příhody. Neznáme. A třikrát zakřičíme rytíři. Rytíři! Že se budu o knihy pěkně starat a nebudu do ní psát, kreslit ani jinak ničit. Slibuji, že budu hodně číst, abych se stal moudrým a vzdělaným člověkem. Slibuji, že o prázdninách přečtu sám celou knížku. Slibuji, že pokud budu v knihovně, nebudu po ní běhat a pokřikovat. Slibuji, že půjčené knihy budu vracet včas. Nyní tě pasuji na malého čtenáře. Poslech. Dobře, další moc.